Hello, ladies and gentlemen. Jsme znovu v Sanmer Eglise. Je to z toho důvodu, že jsem z té vesnice neukázal ani prd. Jsem tentokrát Američan, zbývá nám 27 minut. Což je super. Dobili jsme zatracený, já si musím přepnout. Dobili jsme hospic. Jsem SAO skvora, takže bacha, mám v ruce Tomáše. Oh yeah. Jeden borec z naší skvory má neuvěřitelně přezvaný mikrofon, už mi to málem vyrvalo mozek z palice, ale to vůbec nevadí, let's go. Taky jsem si mohl ty kulometčíka, ale říkal jsem... Oh. Ale říkal jsem si, že hele, za Esauta jsem ještě nešel. A to mi připomíná hřbitov na Danvilu. No a jenom tím, že to je skutečně hřbitov. Hello, son. Němec. Je mrtvej. Padá to, že jo. Dead MG is down. You hear me? Man, yes, I can hear you, but for a dead guy, you are really loud, you know? Okay. Clearly. To je na to, že je mrtvé, jak je hlasité až moc, vo. Hele, měl bych to mít asi 20 nábojů, takže to mohlo být v pohodě. Je kostel. Akorát, člověk, když řekne kostel v téhle hře, tak je to úplně co jiného, když řekl kostel na Danvilu, to je náš. Ne, momentálně nemám tak úplně tušení, co můžu očekávat. Tady nepříjemně takové ticho. Já vím, že jsme zabrali kostel, ale víš co, jeden kulomečík už tu byl. Co když se tady někde schovává ostřelovač? No, vypadá to. Oh. Víte co, člověk je zvyklý, že zaměřuje tím pravým tlačítkem a si neuvědomil, že v případě granátu to bude asi znamenat něco jiného. Jsem si to tam hodil, suverén, ještě jsem tam byl sám. Dobře. No, tak hochu, ty jsi trochu někde jinde. Jdeme vám pomoct. Kde jste? Jo. Let's go. Doufám, že on na mě nevle. Jo, to je on, jo. Ten Němec je asi mrtvej. No, vzhledem k tomu, že tam stojí a Mejik, tak já předpokládám, že je to... Wow. Má mě ten Sherman přijel. Doufám, že je to Sherman. Měl by být. Jo, a mimochodem, tohle je Sanmer Eglise, to je ta vesnička. Je tady ten? Počka, to by mělo být... Teďka zcela mimo hru, jo. Je totiž... Já jsem zvyklý, že na dvojce je pistolka. Ale zcela mimo hru... Je tady někde? Aspoň... padák? OK. Někde tady na boku by měl být padák. Vyset. Což je ten... Jakože by to byl odkaz na tu skutečnou, na toho skutečného chlapíka, který tady visel někde. Tady takhle visel dolů. A přežil to, on dělal mrtvýho. Kolem něho se dole hemžili Němci. On dělal mrtvýho a přežil to. Což je neuvěřitelný. Akorát bohužel teda tady žádný parák nevisí a předpokládám, že tady bude jediný kostel. Dobře. Takže teďka už
postupujeme směrem k nepříteli zase. Já si nabiju toho Tomáše. Hello. Předpokládám, že toho Němce jsem sejmul já. Toho kulomečíka. Ty vole, sniper! Zajímalo, jestli to jsou zásoby. Hele, já nepůjdu... Jste mě chlapci vyděsili, já nepůjdu takhle blbě po ulici. Ten nikdy nevíš, odkud ten Němec může vylézt. Já upřímně řečeno... Wow. Zedenk. A počkej, on jde ke mně. Watch out, there's an MP around my position. Zrovna jsem se pojel na tu blbou stranu. Myslíte si, že mě... Továrišť! Že mě ťavárišť zvedne? Ťavárišť, help me! Comrade, you need to save me! Schválně podívám. Ne jo. Fuck off. Takže už jsme zase na předměstí. A máme tamhle to bránit, protože už dobýváme západní přístup k Sandmer Eglis. There are Germans behind you. Behind the defend marker. Okay. I'm dying. Bossy, vystřelil jsi mi mozek z palice. Doufám, že jsi hrdý. To možná byli... Tihle dva. Koukám, že na takovou dálku mi to nezaměřuje. Oh shit. Netrefíš se? Au. Thanks. No problem. Jsem asi střílel po nich, jo. S tím Thompsonem, přiznám se, si tady připadám trochu nahej. Jo, to je kouř. Já mám kouře, ty vole, aha. Já jsem ho tam viděl v poslední chvíli. To byla moje chyba. Já jsem si uvědomil, že mám... Počká, teď já jsem měl přece... Já mám výbušní granáty, ne? Nebo to tak vypadalo aspoň? Moment, musím se podívat. Jo, jasně, to já mám obojí. A víte proč? Protože jsem ten jeden svůj granát použil. Tak proto jsem měl hned na dvojce kouř. Any tank from northwest, I think. Už tomu rozumím. Yeah, 300. I hear that. Dobře. Doufám, že nepotkám nějakého skupčáka hned tady.
vole. Nevím, hážu tam banán. Jo, ale mám dva granáty, tak... Jak to, že to byl kous? Možná jsem zmáčkl fakt trojku místo dvojky. Já nevím. A neodvažuji se střílet. Dozad! Ty kokso, celou dobu jsem si říkal, hlavně ať mi nepřijde někdo dozad. A samozřejmě jak na svíňu, že? Si připadám šíleně nenápadně. Co to tam je? Já myslím, že to je spawn, ale nejsem si jistý, možná je to mrtvola taky. A je to Todd, německý radista. Nice. Jo, tam asi. Tam se asi nedostaneme, co? Guys, we have a nice garrison on the last point. Alright, let's go. Jo, no, tvůj mikrofon by zasloužil nahrát. Let's go! Okay, okay, Captain. To je mrtvola, podle mě. Jo. Yeah. Všimněte si, že jdu úplně jindam, než můj tým. No, než moje skóra. Nice. Cože, ještě jeden? Já jsem se nepodíval poctivě, vidíte, to je zásadní chyba, když se nepodíváte poctivě. Jiřino, proč, víš, a víš co, takhle bych chcípl v té reálné válce, protože já jsem ratatatata a běžel jsem dál, tyjo, jak nějaký COD noob, místo toho, abych se přesvědčil, že tam skutečně nikdo není. A to bude velice rychle zabraný, ty kokso, to je velice rychlý win. Across the road, across the field. Co to bylo? Odkud? Tam běžíš jako statečně, o tom žádná, ale to seš asi jako já před 5 vteřinama. Hele, já se trochu bojím, že nám přijdou tady odsuď. Počkej, já nevím jak... Kaš. To bude německý. Proč? Nevím. Hoď tam klidně granát, ale myslím si, že maximálně jak sejmeš svýho. Ten je mrtvej. A ten tank asi taky. To nekouř. GG. Nice game, guys.
No, vidíš. Dokonce jsem si vystřelil z toho Thompsona. Ten granát letí divně teda. Chci vidět, že bych ho takhle hodil. Počkej. Oh yeah, USA! Schválně, kolik jsem měl? 2 killy, jo. No tak jako, měl jsem ještě jeden, že jo. Ale ten se ještě nestihl připsat. Že jsem vlastně zapomněl zmínit, že krom nové mapy ještě prý přepracovali mapu FOI. Tak, když bude FOI, tak mám aspoň další video. Hoho.